straně je ta arkáda vynechána. V jednom je portál, nad tím niká, vyšší osek ve středu jsou dvě niky nad sebou. Znamená to, že polosloupy v těchto postranních osách na obou stranách jsou vlastně polosloupy vysokého řádu, protože propojují dvě patra. Je to vlastně první použití vysokého architektonického řádu v našem prostředí. Té ručony je velmi zvláštní také použité tvarosloví. Všimněte si, že vliv je takový jakoby zvláštní, téměř válcový. A tím, jak tam jsou použity poměrně plastické polosloupy, tak kladně se celé zalamuje a římsa má v sobě ozubení. A když se díváte na detaily té římsy, tak zjišťujete, že v těch místech, kde jsou zalomeny, tak ty zuby vlastně jsou diagonální, ty místech, kde jsou rohy toho zalomení. To jsou takové detaily tvarosloví, které ukazují, že vlastně Bonifác Volnův, autor této knižovny, byl architekt velmi tvůrčí, přestože je zřejmé, že vychází z nějakých schémat, která byla dána vlastně těmi domovými horníky, zejména patrně pocházející ze severní Itálie. Přesto je zřejmé, že to byl poměrně tvůrčí a velmi zdatný architekt. Jinak Bonifác Volnův byl důvod, že to bylo takových trochu malicherných a že by ty vedlejší zpráce na Pražském hradě odvolán. Prostě byl odvolán z funkce hradního architekta. Jinak do použití z grafity do české prostředí taky příznačné. Z grafita to je prvek, který samozřejmě k nám přišel v souvislosti s těmi Italy, kteří přicházeli zejména ze severní Itálie. Z grafita se používala zejména v severní Itálii jako takový náhražkový projev, když vlastně nebyl k dispozici dobrý kámen na obložení fasád. A z grafita měla ty fasády vlastně jakoby takovýto náhražkový způsob rozčlenit a dát jim vlastně takový architektonizovaný tvar. Grafita u nás se pak používala prakticky po celé období renesance a jsou jedním z důležitých znaků doprovodných vlastně naší renesance. Dokonce někteří historici architektury mají tendenci z grafita pokládat za jeden z typických znaků vlastně české renesance. Byť to tak není, protože z grafito má způsob v Itálii, ale je fakt, že u nás z hlediska jakoby plošného užití to grafito bylo asi nejužívanější takovým dobrým znakem. Jinak je zajímavé, že ta míčovna z druhé strany směrem do jiného příkopu vypadá jako pernos, tam jsou takové těžké opěrné pilíře, poměrně malá okna a těžké takové ocelové okénice, která ta okna zavírala. To znamená, že tam to bylo asi, řekněme, dávno nutností, tak tam je z té strany, řekněme, kde se mohl předpokládat nějaký útok, ta míčovna byla nějakým způsobem chráněna. To znamená, má jakési dvě tváře, tuhle tu otevřenou vlastně arkádovou loďi, z druhé strany vlastně takovou uzavřenou fasádu. No a teď je důležité, že z důvodu, řekl bychom, změny životního stylu, kdy vlastně zejména šlechtici začínají velmi dbát o hygienu, a to nejenom o hygienu těla, ale i o hygienu ducha, kdy vlastně podle vzoru císařského dvora vlastně zaměstnávají humanisty, zaměstnávají velké množství umělců a všech druhů, včetně muzikantů, tak vlastně úplně ignorují ten způsob ve středověku, jak se žilo, to znamená ve středověku se žilo v hradech vlastně opevněný, kde bylo poměrně málo místa a to místo, kde se bydlo, bylo velmi takové pro život nevhodné. Tak samozřejmě daleko více chtěli na takhle důrazu na luxus a takový vysoký standard běžného života. A nakonec to končí tak, že se rodí úplně nový typ vlastně, řekli bychom, stavební a my tomu v Čechách říkáme zámek. Zajímavé je, že v Itálii, odkud vlastně ten typ přišel, tak tam tomu říkají stále vila. To znamená, že tam ten první zámek vlastně neexistuje. Je to docela příznačné, protože v Itálii samotné takovéhle typy velkých objektů vlastně nezaznamenáváme. Ty jsou typické prostředí, které trochu jiným prostředím. V Itálii tam se žije, protože je teplo, tak se žije velmi často i, řekněme, na otevřeném prostranství a do těch místností se vchází vlastně v podstatě jenom k večeru. Tady bylo nutné, vlastně, protože jsme v střední Evropě, stavět ty zámky jako velké obytné komplexy a jenom vlastně, řekli bychom, z té jižanské kultury vlastně života se tam přenášely potom takové ty typy arkádových loďí a dokonce se dá říct, že u nás ty arkádové lože, ty tam byly představovány v podstatě jako komunikační takové spojovací prvky. Jinak důležité bylo, že vlastně ta
funkce opevňovací, ta byla prakticky během let opuštěna. Existovaly z začátku ještě opevněné zámky, většinou valovým opevněním, ale postupem doby se na opevnění zámku úplně rezignovalo. A pozoruju také na to, že zámky posléze se stávají takovým velmi význačným reprezentačním prvkem vlastně v rámci dobového kontextu života šlechticů. No a velmi důležité bylo, že vlastně naši šlechtici jakoby přímo načerpali vlastně, že bychom toho ducha té Itálie při jedné příležitosti na to doslova hromadně. Já jenom upozorňuji, že vlastně cévojvoda Maxmilián, pozdější císař Maxmilián II. Se tenkrát ženil a bral si Marii Habsburskou vlastně z té španělské habsburské větve. A když se celý v Janově, tam měla ta jeho nastávající přijet na lodi vlastně ze Španělska. No a důležité bylo, že čeští šlechtici tvořili Maxmiliánův doprovod a tak se do Janova v tom roce 1551 dostali. Samozřejmě tím pádem načerpali přímo takhle, bychom bezprostředně znalost té italské kultury, renesanční, a to je oslovilo a opravdu po polovině 16. století úplně ve velkém vlastně si čeští šlechtici staví vlastně reprezentační sídla zámeckého typu. Ten Janov je docela důležitý, tam je zajímavé, že v Janově tenkrát se stavily takové městské velké paláce s arkádovými nádvořími. A patrně právě těch arkádových nádvoří z janovských městských paláců ovlivnil potom charakter vlastně našich zámků, který se staví potom ve velkém množství. Samozřejmě tady musím ještě říct jednu věc. Tohle to je tak, řekl bych, taková věc, která je tak takový na očích, že vlastně dá se říct, celý důl se vlastně přeskrboval do Janova a tím pádem Češi nebo čeští šlechtici načerpali tuto znalost, ale ono je fakt, že vlastně šlechtici měli povinnost vlastně, řekli bychom, mládí, říkalo se té cestě vlastně kavalírská cesta, cestovali po Evropě tak, aby poznali kulturu a většinou při těch kavalírských cestách měli i delší zastavení na univerzitách, kde studovali. A vlastně jejich rodiče vždycky jakoby vyřídili u svých šlechtických příbuzných a známých pobyty a oni takhle vlastně procestovali celou Evropu. Velmi často takhle zavítali do Itálie, ale také do Španělska. Takže většina těch českých šlechticů s tou kulturou španělskou a italskou už měla zkušenosti. Jinak takovým typickým, já nevím, to řekl novátorem z hlediska stavby v zámku u nás byl jeden šlechtic a byl to Florian Griesbeck z Riesbachu. Byl to, dá se říct, vysoký hodnostář na dvoře Ferdinanda I. A ten právě si u nás postavil první zámky typu, který bychom už mohli nazvat arkádový, byť to nebylo ještě v tom úplném typu, jak to známe, v té úplné důslednosti, jak to známe později. Tady vidíte zámek Kaceřov v západních Čechách, kde vnější pohled na ten zámek ukazuje, že se skutečně zvnějšku tváří takřka jako pevnost. Má takové dva mohutné národní takové přístavky, vypadá to jako jakési bastiony skoro opevňovací. Tenhle ten zámek měl také valové opevnění, které do dneška je kolem zámku patrné. No a uvnitř je nádvoří, které na dvou kratších stranách má jenom přízemní arkádové, že jsou to pilířové arkády. Na dvou delších stranách jsou opatrové arkádové, že přízemku pilířové v patře sloupové arkády. To znamená, že vnitru toho zámku je obdélný bud, obdélné nádvoří, lemované ze dvou stran vlastně dvoupatrovými arkádovými loďemi. A právě to arkádové nádvoří, to se stává jedním z těch klíčových znaků vlastně českých zámků. Arkády, ty tam nebyly pro nic ani stavba, jenom dekorace, ale skutečně sloužily jako komunikace. To znamená, místo chodeb vlastně se chodilo arkádami vlastně z místnosti do místnosti. Tady pak vidíte zámek, který si postavil Florian Griesbeck v Riesbachu nedaleko Prahy, Vigilanta Chlopkovicové, a to je velmi známý zámek Nevahozeves, který zvnějšku právě má na těch nárožích takové mohutné, on to vypadá jako bastiony, takové vlastně rizality ve formě takových skoro zašpičatěných bastionů. Vidíte to na půdorysu, že ta nároží jsou skutečně zdůrazněna jednak tustou zdí a jednak skutečným zašpičatěním směrem ven. To znamená, skutečně připomínají opevňovací bastiony. Ten zámek je na vysokém takovém ostrovu nad řekou Vltavou, to znamená, je na vysokém prostranství a šlo
bránit. Říkám schválně, šlo by ho, ale k tomu nikdy nedošlo. Jinak ta celková dispozice zámku nebyla v úplnosti dokončená. Vidíte, že tam chybí jedno křídlo, je to křídlo jižní. Zda to je záměr nebo ne, dneska se už asi nedovíme, ale zajímavé je, že právě tím, jak tam chybí jižní křídlo, tak právě celé to nádvoří je krásně osvětlené plným jižním sluncem. Zda to byl záměr nebo ne, je jedno, ale je fakt, že tím pádem je to nádvoří krásně jakoby prosuněné. A právě v čele toho nádvoří na té severní straně je několika patrová arkádová ložie. Není tady úplný arkádový dvůr, ale jen na jedné stěně. Tady si všimněte, že v přízemku jsou pilířové arkády vlastně s rustikou, pak jsou pilířové arkády, kde je vlastně nějaký přebývaný rytmus, jakoby mezi pilířové arkády se je vložena dvojice sloupových arkád a nahoře jsou okna ve stejném rytmu jako v patře pod tím arkády. Samozřejmě, tak jak ty stavby byly využívány během času, tak zejména v 19. století byla tendence ty arkády zateplit, to znamená, byly většinou proskrývány. Jenom tady ještě, abyste si uvědomili, že zámky to byly letní sídla, to byla letní sídla, jo? To znamená, že to zaskrývání těch arkád v té době renesance nebylo nutné, protože tam skutečně ti šlechtici bydleli pouze v létě. V zimě bydleli v městských palácích. No a další zámek velmi podobného typu je Kostelec nad Černými lesy, to je také nedaleko Prahy, ale spíš na východ od Prahy, jakoby směrem na Kutnou Horu. Ten Kostelec nad Černými lesy je zvláštní tím, že místo takových těch nárožních bastionů jsou tam takové mohutné věže s báněmi. Také zde na nádvoří je jenom jedna vlastně arkádová lože na jedné straně. Tady vidíte, je to vícepatrová arkádová lože. Typologicky je ten zámek Kostelci nad Černými lesy velmi blízký tomu zámku vlastně v té Milahozevsi, jak tím typem arkád, tak řekněme i celkovým prostorovým uspořádáním. Jedině tam jakoby jsou vynechány ty bastiony, místo toho jsou tam ty věže. Jinak ten typ arkád je takový, že v přízemku je pilířová arkáda s mystikou, pak je pilířová arkáda s představenými polosloupy a nahoře je taková, řekněme, velmi drobná arkádová loďie, která má dvojnásobně rychlejší rytmus než ty arkády pod nimi. No a docela důležité je, že vlastně po tomto takovém prvním období, kdy se ten základní typ ustavuje, a skutečně znamená u nás typ, který se opakuje, to znamená, existuje jakýsi prototyp, který pak bývá vyrobován. Ten základní typ toho tzv. Arkádového zámku u nás, tak ten se vyznačuje tím, že nižší arkády vlastně vytvářejí takovou charakteristiku jakoby uzavřenosti, to znamená, jsou poměrně, řekli bychom, mohutné ty vnější stěny, prakticky téměř nečleněné s relativně malými okny. Pokud tam nějaké členění, tak je to pouze z grafity a objevují se na těch nižších fasádách také potom tektonicky pročleněné vysoké štíty. Někdy se tam objevuje i nad těmi fasádami motiv lunetové římsy, který je takový příznačný pro renesanci v tomto období. Samozřejmě pak je tam to arkádové nádvoří. Arkády jsou těch už hotových typů vlastně těch arkádových zámků ze tří stran nádvoří. Většinou tam jsou jakoby 3 patra těch arkád, jsou to trojpodlažní arkády a ta jednotlivá podlaží se skládají do gradace, to znamená od nejtěžšího k nejlepšímu řádu. To znamená, to jsou takových těch antických tradic toskánského, přes jonský, korinského, někdy tam bývají třeba 2 podlaží jonského nebo 2 podlaží toskánského, nebo té gradace hmot. Takovým jakoby nejkrásnějším prototypem toho arkádového zámku u nás je zámek, který se stavil Vratislav z Pernštejna, velmi důležitý vlastně dvořán a zemský úředník Litomyšli. Litomyšlský zámek je výborný i v tom, že je staven prakticky v jedné etapě, 2 architekty, ale v jedné etapě a je příkladem takové jakoby dokončené stavby. Vidíte, že tam je arkádové nádvoří, které ze 3 stran skutečně má ty trojpodlažní arkády. Upozorňuji také na to, že ten zámek je poměrně složitě vlastně řešen. Je tam spousta místností, které jako kolem těch arkád
tam také to arkádové nádvoří, kde dole jsou vlastně pilířové arkády z Ruska, pak je arkáda sloupová jonská a druhá arkáda, která je také jonská. No a tam je ještě jeden fígul tohoto zámku velmi zvláštní, který dává tomu ještě jako takový větší větší otevřenosti. A jedna ta arkádová lože totiž vlastně za sebou nemá žádné křídlo, ale jenom stěnu. A horní arkáda je dokonce prolomena i zvnějšku arkádou. Tím pádem ta arkádová stěna působí velmi, řekněme, prodyšně a je tam propojen vlastně vnitřek a vnějšek toho zámku, nebo chcete nádvoří a vlastně vnější fasády. Vnější fasády vidíte, že jsou členěny z grafity, ty fasády končí nahoře lunetovou římsou, nad tím je převýšená antika a takový nepřetržitý řetězec vysokých štítů. Ještě upozorňuji, že takovým nápadným znakem renesance u nás jsou zdvojená okna. Jakmile uvidíte třeba nějaký novější objekt s takhle zdvojenými okny, aspoň vizuálně novější, tak je zřejmé, že je renesančního původu. Tady pak vidíte ještě jednou srovnání vlastně těch arkád na nádvoří a to potom pardon, já jsem říkal, že tam jsou dvě jonské arkády, tak je tam dole ta pilířová arkáda s rustikou, pak je tam toskánská arkáda a nahoře je jonská. Je to v duchu gradace vod, ale já jsem tam neviděl v tom pohledu vlastně ty rozdílné hlavice. Zvnějšku pak vidíte teda tu fasádu, která je členěna rustikou, vlastně, která je naznačena v podobě z grafy, končí nahoře lunetovou římsou a nad tím máte vlastně ty štíty zase zdobené z grafity. Další zámek, o kterém jste určitě teďka v poslední době s tou slovanskou epopejí slyšeli mnohokrát, je zámek v Moravském Krumlově. Tady si jenom upozornit, že ono se furt mluvilo o zámku Moravském Krumlově a o slovanské epopeji, ale že si neřekl, že to je krásný renesanční zámek, který je teda ve špatném stavu. Ale abyste také, řekněme, nezaměňovali špatný stav za, řekněme, architektonické nedostatky, to špatný stav není vlastně rysem toho, že ta architektura je špatná, je akorát rysem toho, že je nedostatečně udržovaná. Takže tady vidíte krásné arkádové nádvoří tohoto zámku v Moravském Krumlově, který stavěl Leone Garovo. Tam je docela zajímavé, že není takovou dominantou, nebo respektive je tam jedna důležitá dominanta a to je schodišťová věž. Tam vidíte vlevo, která sloužila samozřejmě také jako taková vyhlídková věž, má nahoře ochos arkádový, ale současně je tam ještě jedno schodiště monumentální, a to ve formě jakosi specifického speciálního dvora. Když se díváte na ty arkády, nalevo na ten arkádový dvůr, tak tady vidíte ty arkády prolomené, vlastně tu zadní stěnu těch arkád prolomeno, a to jsou právě vlastně to prolomení tady do tohoto arkádového nádvoří druhého, kde je schodiště. Takže to druhé arkádové nádvoří je schodišťové. Tady vidíte, že jsou dvě patra, nebo respektive jedno patro toskánské, pak je to patro jonské a nahoře je patro korinské. No, velmi krásný zámek z hlediska, řekl bych, typologie toho zámku, ale hlavně co se týče dvorosloví, je zámek v Opočně v východních Čechách. Tady chci upozornit, že Opočno jako, řekl bych, zámek renesanční nebylo úplně dokončeno. Znamená to, že tam je vlastně jedno křídlo otevřeno směrem do zahrady, to nebyl původní záměr, prostě to křídlo bylo nedostavěno. Ale vidíte také, že při barokní rekonstrukci tohleto křídlo, nebo chcete-li ten prostor toho křídla byl dostavěn a tvoří takovými přístavou dvou barokních rizalitů, se to částečně uzavřelo. Arkády tam jsou ze 3 stran a jsou trochu zvláštní. Ve srovnání s těmi ostatními arkádovými zámky je tam tudíž v posledním patře sloupová lože, nejsou tam arkády. Takže tady vidíte dole vlastně toskánské arkády, pak vidíte jonské arkády a nahoře korinskou sloupovou loži. Ta tam byla vždycky, tady jenom upozorňuji, že šlo o to nějak obohatit vizuálně, vlastně řekl bychom ten styl vlastně těch arkádových loží, takže tam vložili pro obohacení rytmu právě tu sloupovou loži v tom horním podlaží. Jinak je jakýmsi vrcholem, řekl bych, v mnoha ohledech, co se týče naší renesanční zámecké architektury, je zámek na Jižní Moravě v Bučovicích. Je to vrchol v tom smyslu, že tady arkádové lože působí tak odlehčeně, že skoro se divíte, že to drží pohromadě. Sloupy
které jsou pod těmi sloupy, jsou také relativně půdorysně malé. Tím pádem máme pocit, že ty arkády jakoby nepřetržitě prorůstají celou výškou fasády, působí neuvěřitelně křehce. Naopak z výšku ten zámek působí takřka jako pevnost, má takové, řekněme, pravouhlé fasády, dokonce na rozích věže, takže skutečně, řekl bychom, ten pevnostní charakter je tady jakoby ještě vyzdvižen použitím takových těch nástaveb střešních v těch nárožích. Jinak upozorňuji, že ten zámek je rozsáhlý. To, co tady vidíte, jako největší část toho zámku, to jsou rozsáhlé vlastně, řekli bychom, hospodářské budovy. A mimochodem, co se týče uspořádání, ten zámek připomíná trošku ty vlastně italské vily, protože je tam bezprostřední propojení vlastně sídlo a ty vlastně ta hospodářská stavení. U nás obvykle bylo, že ta hospodářská stavení byla mimo ten zámecký objekt a tvořila vlastně takový specifický celek. Málo by to bylo takhle k tomu zámku v období renesance přímo připojeno. Jinak arkády jsou tady také ze 3 stran a také jedna ta arkáda je nalepena jenom na vlastně jakoby zadní stěnu, které zde ta arkáda. Tady pak vidíte v takovém krásném detailu arkády v Bučovicích, prostě takové té zvláštní křehkosti, dokonce vidíte, že v přízemí ta balustráda úplně chybí, tam ty sloupy jsou neuvěřitelně jakoby bratce působící, protože i pilířky pod nimi tu arkádu vyzvihují do obrovské výšky. No a Bučovice prosuly také nádhernými interiéry. Z těch bučovických interiérů si ukážeme ten nejkrásnější a sice je to tzv. Císařský pokoj. Říká se tomu tak, protože skutečně se tam objevuje oslava ale antických císařů. Je to takové velmi zvláštní propojení vlastně architektury štukových reliéfů, které jsou polychromovány a pozadí těchto polychromovaných štukových reliéfů je malováno. Takže v podstatě je to taková ukázka toho zvláštního prolínání vlastně architektury, sochařského díla a malířského díla. Jinak ty štukatury jsou tak krásné, že vlastně vždycky leželo hlavě historikům, kdo to mohl udělat. Já jenom upozorňuji, že nedaleko Vídně byl obrovský komplex takových, řekněme, zahrad a architektur vlastně takového odpočinkového typu. Byly to takové vlastně pavilony relativně nízké, které tvořily takový uzavřený komplex. Říkalo se tomu Noide Boide. Bohužel Noide Boide, to byla ten celý komplex byl celý zničen vlastně při nájezdech Turků vlastně v 17. století. A nedochovaly se z těch interiérů hlavně štukatury. Ty domy byly vypálené a ty štukatury prostě byly zničeny. Ale víme, že Noide Boide tenkrát pro Aciletu Ferdinanda pracoval vlastně Hans Mott, což byl pozdější vynikající vlastně polský sochař Rudolfa II. Zdá se, že i ty štukatury vlastně v tomhletom zámku v Bučovicích Hans Mott dělal, protože je to tak na tak vysoké úrovni, že těžko to mohl dělat internet. Jinak docela důležité je, že prostě ten typ zámku se šířil po celém území vlastně dásnici území koruny české, takže třeba takovýchto zámeckých objektů je velké množství na Moravě zejména. Moravské zámky jsou nádherné i tím, že většinou se dochovaly v takové takřka původní podobě. Jedním z krásných arkádových zámků je třeba zámek Velké Losiny, který je v takovém už podhorském prostředí. Že ten zámek Velké Losiny je zajímavý tím, že se tam už projevuje velmi nápadně rys manierismu. Manierismus se může u těch zámků projevovat jakoby 2 cestami. Buď teda jako v Bučovicích v tom zvláštním vlastně bychom jakoby odlehčení těch arkád, ty arkády působí jako jakási taková pavučina, takřka odlehčeně, že teď máte pocit, že jsou nestabilní a že špatně drží pohromadě, nebo naopak v tom, že jsou jakoby spevňovány ty arkády pomocí rustiky. A právě tady u arkád, vlastně těch arkádových loží zámků v Velkých Losinách se objevuje rustika, tady v archivoltách všude. A to je vlastně jeden z doprovodných rysů manierismu. Jinak upozorňuji, že ten zámek se stavil v takových 2 etapách, že nejdříve byla hotova tak 3 zámecká křídla a ty arkádové lože pak tam byly v podstatě zavěšeny. Jinak i zde je nápadným rysem taková ta mohutná, tady polygonální schodišťová věž, která má bádaň a sloužila i zde patrně jako jakási vyhlídka.
Jinak ještě docela důležité je, že tato cesta vlastně, kdy ten zámek jakoby byl docílen podobě jakési cílené novostavby, kdy vlastně ten zámek byl už založen s agrárním nádvořím a byl vlastně takovou skutečnou novostavbu jakoby na zelené louce. Tak důležitou cestou vlastně k získání, řekli bychom, tohoto té obytné funkce byly také přestavby starých hradů. Takovým typickým příkladem takového kontinuálního vývoje od hradu směrem v podstatě převažil té obytné funkce a znamená vlastně k zámku byl Pražský hrad. My o Pražském hradě budeme mluvit v souvislosti vlastně potom, řekněme, s důležitým manierismem, ale je jasné, že Pražský hrad vlastně, řekněme, se vyvíjel tak, že podél hrade byly stavěny vlastně obytné komplexy velkých paláců a tak postupně ta prvotně obranná funkce byla jakoby přerušena tou funkcí obytní. No a na konci renesančního období prakticky Pražský hrad se stal vlastně v podstatě zámkem, byť měl staré konkrétní opevnění, tak vlastně veškeré plochy vlastně mezi hradbami byly zastaveny paláci. Tenhle ten proces vlastně jakési kontinuální výstavby, kdy ten hrad se přestavoval vlastně jakýmsi evolučním způsobem zámek, zvolili mnozí šlechtici u nás, třeba Pernštejnové v Pardubicích, nebo třeba Rošenbergové v Českém Krumlově. Těch zámků bude víc, ještě si to ukážeme. Takže takovým jedním z nejtypičtějších příkladů vlastně takového evolučního procesu, kdy z malého, relativně malého hradu Pernštejnci vytvořili postupnými přístavbami rozhledný zámek, je zámek v Pardubicích. Pardubice jsou trošku z hlediska památkářského opomíjeným městem, ale je tam nádherný renesanční zámek, který tady vidíte. Vzniklo tam takové nádvoří, kde ze dvou stran jsou arkády, jedny gotické, jedny renesanční, je tam mohutná schodišťová věž a pak je tam takový velmi výrazně jakoby architektonicky vypravený vlastně vstupní rizalit s nádherným portálem a nádherně takovým mostem obojí je bohatě zdobeno jak ten portál, tak to přemostění, které jde přes hradební příkop. Jak ještě upozorňuji, že ten zámek v Pardubicích se jaksi stával zámkem jakoby na dvakrát, nejdříve za Pernštejnu a potom, když vlastně ten zámek vlastně byl druhý, to znamená, když ten zámek vlastně byl druhý po vymření rodu Pernštejnu zdědil. Tady pak vidíte další věci, tohleto je nahoře. To, co vidíte nalevo, to je portál vlastně z těch pozdních gotických arkád do prvního patra a ten portál napravo, to je ten vstupní portál do zámku, ke kterému se přechází ten hradební příkop. Já jenom pozornuju, že ty portály jsou bohatě zdobeny takovým takzvaným podtesávaným dekorem, který je evidentně takového severoevropského původu, má svůj původ v saské renesanční architektuře. Jestli se dostanete někdy do Drážďan, tak Drážďany se postupně rekonstruuje tamní krásný renesanční zámek, téměř zcela zničený za druhé světové války, který má tyhle ty rysy vlastně stylu podobného charakteru. No a tady vidíte letecký pohled na zámek v Pardubicích, vidíte všechny ta nádvoří pohromadě a já jenom upozorňuji, že zámek v Pardubicích stejně jako město mělo vodní opevnění. Zámek byl opevněn 4 mohutnými kruhovými bastiony. My tady víme takhle 3 z těch 4 bastionů. A tady je ta plocha vlastně snížená, to je plocha příkopu, která šla zatopit vodou. To znamená v případě nebezpečí, jak prostor kolem města, tak prostor kolem zámku, možné zatopit vodou. Velmi důležitý z hlediska, řekl bychom, takového procesu postupného rozšiřování a také architektonické kvality je Ružomberský zámek v Českém Krumlově. Původně nevelký hrad na ostrovu, nad skalatem ostrovu nad Vltavou se postupně rozšiřoval na takové ty oba směry, to znamená jak na západ, tak na východ. V podstatě se dá říci, že z hradu, který měl jeden palác a jeden takový přístavek, se stal zámek, který má 4 obrovská nádvoří, vysokou věž a řekněme i krásně zdobená nádvoří. Vlastně já upozorňuji, že tady ta architektura v jižních Čechách velmi často je jakoby dodatečně architektonizována malbou. To znamená, že fasády, pokud by nebyly polychromované, pokud by nebyly omalované, tak by byly nečleněné. A malba tam hraje právě tu členící a často i rovnou úlohu. Je to někdy na velké věži
toho Českokrumlovského zámku. Jinak velmi výraznou postavou, která pracovala v jižních Čechách, a to pro pány z Hradce a pro Rožmberky, byl Baldassare Maggi. Baldassare Maggi to byl Ital, který pocházel z Aronia. Upozorňuji, že se uplatnil hlavně teda v jižních Čechách. Byl to vynikající architekt, dokonce v podstatě některé stavby od něho jsou tak jaksi progresivní, že ani v samotné Itálii prostě nic takového se nikdy nepostavilo. Přenesl svoji aktivitu do Čech a z těch jižních Čech vytvořil skutečně takovou jakousi oázu italského manierismu. Takže tady vidíte vlastně ten vývoj toho zámku. Já si uvědomuji, že to, co tam vidíte vyčerněno, to je ten průlist toho samotného hradu, to znamená postupnými přístavbami a to vlastně na takový podél toho skalnatého ostrohu vznikal vlastně ten mohutný obrovský zámek. Jinak tam vidíte potom pohled na druhé nádvoří, jenom upozorňuji, že ta nádvoří jsou právě takhle jakoby malbou architektonizovaná. Malbou je tam vytvořena rustika, malbou je tam vytvořeno členění různými typy a tak podobně. Je to všechno taková iluzivní malba právě pro ty jižní Čechy typická. No a tady vidíte letecké pohledy, tady vidíte všechny 4 nádvoří pohromadě. Tady pak vidíte pohled vlastně do toho vnitřního hradu a tady vidíte pohled na to předhradí s tou velkou věží. Ta velká věž je také vlastně dneska zdobená výmalbou. Bohužel ta původní výmalba zmizela a její rekonstrukce byla velmi složitá. Nakonec ten vzorec té výmalby byl vzat vlastně, řekl bychom, z jednoho takového portrétu Viléma z Rožmberka, kde ta věž byla v pozadí a právě ta malba té věže na tom pozadí vlastně tohoto obrazu pak byla vlastně tady takové zjednodušené formy. Jinak vidíte, že i ten palácový objekt pod tu velkou věží je velmi výrazně členěn malbou. Jenom upozorňuji, že podobně vznikal zámek v Jindřichově Hradci. Já vám ukážu na Borise, kde vlastně ten původní hrad pouze byl. Byl tak zvaný starý palác. Mimochodem, tady ta fotka vznikla z této věže toho starého paláce. Tohle je ten starý palác. To je ten původní starý hrad. Tady pak vidíte pozdněgotické křídlo, to tady na Borise. Na postupnými přístavbami vzniklo tohleto uzavřené nádvoří, které je lemováno arkádou. Ta arkáda, která tady je, to se říká velká arkáda nebo velké arkády a odděluje, ta velká arkáda odděluje nádvoří pod zahrady, která je relativně malá. Tady pak je takový zahradní pavilon, který se říká právě zde rondel. To je nádherný právě rondel od architekta Baldassare Maggiho. Upozorňuji ještě na to, že vlastně ty postupné přístavby, řekli bychom, jsou i časově podle stylu datovatelné, to znamená, že ten zámek nemá stylově úplně jednotný charakter. Tady mezi tím starým palácem a tímhletím pozdněgotickým palácem, tady v tomto užlaví jakousi ještě tzv. Malá arkáda, která je tady vlastně trošku zakrytá, ten zorný úhel, tady je vlastně ten starý palác, tam jsou tyhle ty motivy, tyhle ty antiky s tím, tomu se říká tomu motivu, Ocasy, tohle je palác, který je vlastně, řekli bychom, Adama z druhého z Hradce. Tady jsou ty arkády, které propojí vlastně ten celek do jistého uzavření, do jakousi uzavřeného nádvoří. Jinak arkády, takové jakési zdrobněné, jsou i zde, které leží zahradu a míří k tomu rozdelu. Jinak tady vidíte, jak malé, tak velké arkády je zámku v Jindřichově Hradci, který si stavěli vlastně Hradce. Jinak upozorňuji, že právě ty arkády velké, ty jsou velmi podobné těm arkádovým zámkům. Tam téměř žádnou rozdíl nenajdete. A tady vidíte ten hotel, což je nádherný zahradní pavilon. Nádherný je především svým velmi důsledným architektonickým řešením. To ukázka jakési civilní centrály, která je postavena v podstatě na roveň těch nejkrásnějších vlastně kostelů. Já jenom upozorňuji, že velmi zvláštní je nesoulad vlastně členění vnitřního a vnějšího. A to jak v těch jakýchsi vertikálních etážích, tak také v detailech těch jednotlivých podlaží. Víte, že ten vnější rytmus je dán vlastně rytmem velkých rodinných oken a takových nich. Ale zajímavé je, že už tady v této nástavci jakousi tamboru té kupole ten rytmus je úplně ignoroval. A tady nahoře, kde
jsou ty takové vikýře, tak ten rytmus je zase jiný. To znamená, že rytmicky dochází ke střídání a řekli bychom i takové zvláštní fragmentarizaci, která už předchází vlastně určitým řešení barokní. Když se podíváte do interiéru, tak nejkrásnějším takovým prvkem toho interiéru jsou samozřejmě štukatury. Štukatury vytvářejí z toho naprostý skvost, kdy vlastně jsou jakoby členěny v takových vertikálních pásech a právě takové ty důležité prvky jsou ještě zlacené, jsou to ještě takové ostrovky, takových jakýsi zrcadel, takových obdélných, protože obdélníky to jsou zúže spoda nahoru, které jsou zdobeny vlastně nástěnnou malbou. Jinak ještě upomínám, že to byl zahradní pavilon, to znamená, že se taky používalo k produkcím hudby a aby pánstvo nebylo rušeno, prosím vás, tak tady vidíte otvor, který jako jakýmsi reproduktorem procházela ta hudba od záležitosti. Tady dole uprostřed byla taková pozemní místo, zahráli muzikanti a tam hudba vycházela vlastně do toho prostoru. Tady vidíte potom pohled na ten Jindřichohradecký zámek a jenom abyste si uvědomili, že většina těch zámků, které vznikaly z hradu, tak vlastně mají dominantní postavení jako ty hrady. Ty hrady byly stavěny vždycky na nábřeží, tak to je dobře upevnit. Tím pádem, když ten hrad byl přestaven v zámek, tak ten zámek měl tu podobnou dominantní úlohu v tom místě. Tady je ten Jindřichohradecký zámek samozřejmě v celém městě. Jinak ještě na zámku Jindřichovy Hradci se poměrně výjimečně dochovala. Na zámcích to ještě obvykle není kompletní takzvaná černá kuchyně. Tohle ten přístavek je pozdně gotická, je z koncem 15. století a zajímavá je tím, že tady ten prostor vlastně, tam bylo otevřené ohniště a z toho otevřeného ohniště procházel ten kous tady těmi průduchy vlastně nahoru. Jo. Takže tady z těch průduků z těch pomínů skutečně odcházel kous. No a podobným způsobem se postupně rozšiřoval také do toho útvaru dnešního zámku v Krči. Zámek v Krči byl původně takovou malou vodní tvrzí. Já ukážu na průmysl, kde byla ta původní vodní tvrz. Takže ta původní vodní tvrz byla tady v těch místech. Tam je i to nejstarší, tady v těch místech, kde je půdoryse. A postupným přistavováním, zejména za tady naše z Hradce, vznikl ten komplex zámku. Takže tady v tomto křídle je tzv. Zlatý sál, který si ukážeme. Tady v tomto křídle, kde je zámecká kaple, je v horním patře, aby nad kaplí něco bylo. Nad kaplí je pak tzv. Rytířský, nebo se mu také někdy říká mramorový sál. Jinak ten zámek samozřejmě je významnou součástí města. K tomu městu se váže určitým takovým urbanistickým způsobem právě prostřednictvím ohradní zdí, vlastně zahrady, to si za chviličku ukážeme. Tak jako tomu bylo na Jindřichově Hradci, protože tady pracoval také Baldassare Maggi a také tady vlastně, řekli bychom, ten zámek dokončoval, tak jsou také arkádová nádraží, to je arkádové nádraží, je lebováno ze dvou stran arkádami, a to na západě a na východě. Tady vidíte ty východní zalomené arkády, které tvořily takový ochos v prvním patře pro přechod mezi těmi jednotlivými objekty. Podobně sloužily i tyhle ty arkády na západě. Sloužily vlastně jako jakási komunikační propojení. A tady vidíte to propojení toho zámku vlastně s městem. V Trči je nejkrásnější právě tohoto náměstí Zachariáše z Hradce, které je takové nepravdelné, ale tvoří takový útvar, který je blízký takovému hodně úzkému obdélníku. Ale ten zámek se k němu váže právě prostřednictvím ohradní zdi zahrady, kde je na vnitřní straně arkáda, která končí tímhletím polygonálním pavilonem, který vidíte zde. No právě prostřednictvím tohoto útvaru, tohoto pavilonu a tady této stěny je ten zámek vázán urbanisticky k této severní stěně, tomu severnímu průčelu vlastně náměstí. Takže ten zámek je městský zámek, to znamená, že je velmi chytře navázaný na ten městský prostor Prahy. Jinak z těch interiérů zámku je nejkrásnější tzv. Zlatý sál. Říká se podle zlacení, které se objevuje na nádherném kazetovém stropě. Vůbec kazetové stropy zámku v Trči jsou proslulé, a to jednak tím, že jsou skutečně nádherné,
jsou to takové mohutné útvary, které vlastně vytváří tu základní, řekněme, dominantu těch prostorů. Oni tím, jak jsou hodně plastické, bohatě zdobené, tak vlastně ten prostor ze zhora uzavírají a dávají mu skutečný takový luxusní a reprezentační rámec. Jinak stěny jsou členěny pouze okny, mezi kterými vždycky byly nějaké závěsné obrazy. Já jenom upozorňuji, že velmi takovým zvláštním prvkem, který na zámku v Telči, je poměrně neobvyklé použití sgrafit. A sice takzvané klenoty se objevují iluzivní sgrafita v interiéru, což je neobvyklé. V jednom domě, ještě v Dačících, se objevují takovýmhle podobným způsobem použitá sgrafita, ale jak říkám, je to naprosto neobvyklé. No a tady pak vidíte dva prostory, které jsou nad sebou blízko vstupu do zámku. Je to zámecká kaple, které jejich účinek je dán, řekněme, polychromovými a zlacenými štukaturami, které jsou poměrně plastické. Je tam také mauzoleum Zachariáše Zrace a jeho manželky, lemované nádhernou takovou polychromovanou a zlacenou mříží. No a nad tím v patře je turistně stejně uspořádaný sál, kde je dneska zbrojnice, proto se tomu sálu někdy také říká rytířský. A někdy se mu říká takhle podle umělých mramorů, které jsou použity na podlaze mramorový sál. Jinak si ještě všimnete také zde krásného stropu, tam na tom stropu je použito kazetování, ne s tak mohutnými plastickými mody, jako v tom zlatém sále, ale spíš s takým důrazem na barevnost. Velmi zajímavým zámkem, byť ne tak krásným, protože, řekněme, dlouholetým devastováním se tam ztratila spousta takových, řekněme, dekorativních přírodků v interiéru, je zámek v České Bechyni. Upozorňuji, že ten zámek také byl přestavbou z hradu, kdy k tomu starému hradu bylo přistaveno nádvoří. To znamená, tohleto je ten hrad a tohleto je ten renesanční zámek, vlastně přistavený vlastně k tomu starému hradu. Upozorňuji, že velmi krásným detailem tohleto vstupní věž s průjezdem a upozorňuji také na to, že všechna průčelí v období renesance vnější jsou dekorována z grafity, nádvoří má podobné malby, jako jsou malby na nádvořích zámků v Českém Krumlově. Tady pak vidíte pohled právě na to nádvoří s malbami Beranka Jelínka. Já jenom upozorňuji, že tam jsou nádherné takové, řekli bychom, prvky na těch nádvořích. Jsou tam použity takové jakési iluzivní pohledy na sloupové loďie. Jsou tam také rozsáhlé takové výjevy, bitev a tak podobně. Jinak interiéry, jak jsem říkal, byly hodně zdevastovány, takže třeba v takzvaném svatebním sálu Petra Voka, tak v podstatě se nedochoval kazetový strop. Ten současný je takový novodobým vlastně prvkem, který tam byl jenom tak vložen, aby tam něco bylo. Tady totiž v tomto traktu toho zámku, kde byly ty luxusní vlastně sály, tak byla slípka, protože to bylo, ten objekt fungoval z části jako vlastně statek a tak tady zejména ty dřevěné prvky byly naprosto zničené, takže aspoň, aby tam nějaký kazetový strop byl, tak by tam byl včetně ten novodobý strop. No ale veškeré stěny mají na sobě nádherné fresky, které jsou z různých období. Je tam třeba velmi zajímavá freska ze zasedání zemského sněmu, kde se dokonce dají identifikovat jednotliví vlastně šlechtici, kteří v tom okamžiku na tom zemském sněmu zasedali. A jinak velmi krásným detailem potom, který je naštěstí dochován, je tzv. Ložnice Petra Voka, kde se dochovaly těch krásných štukatury. Štukatury máte foceny tady dole napravo. Teďka už jsme v jiné oblasti, jsme v oblasti vlastně trochu víc jakoby na západ. Vidíte tady zámek v Hošovské Píně. Tady jenom upozorňuji, že zámek v Hošovské Píně byl zámek Lotloviců. Původně to byl biskupský hrad. Lotlovice získali 16. století a pro ně tady pracoval Agostino Gali. A to je ten důvod, proč ta přestavba toho zámku nápadně připomíná Lotlovický palác na Hradčanském náměstí, protože to dělal tentýž architekt. Jsou tam použity takové ty motivy, řekněme, z grafit na fasádách, vysoké štíty, ale tím, jak to šlo o přestavbu vlastně starostředověkého hradu, tak samozřejmě
gotický renesanční zámek vytvořit nešlo. Takže mnohé interiéry a mnoho prvků bylo obětováno tomu vlastně, že to byl kdysi hrad. Já jenom upozorňuji, že tady stavilo, tady to prosím vás, to jsou ty hradby toho středověkého hradu. A stavilo se jak z vnějšku těch hradeb, tak na vnitřní straně hradeb. To znamená, že oba ty prostory, jak na vnitřku hradeb, tak na vnějšku byly zastavěny. Znamenalo to také velké omezení vlastně, řekli bychom, prostorového řešení těch jednotlivých traktů, protože ty středověké hradby byly tím vymezujícím prvkem vlastně. No a velmi zajímavým takovým, řekněme, způsobem vznikaly některé severočeské zámky, kdy vlastně byly, vlastně, řekli bychom, využity ty staré paláce, byly zvýšeny, přestaveny, rozšířeny, původní věže hradů byly zvýšeny a nastaveny o arkádové loďie a nějaké báně. Upozorňuji, že potom třeba v další historii se k těm jádrům těch středověkých hradů renesančně přestavených přistavovaly další objekty, což je příklad třeba zámku v Náchodě. Tady jenom upozorňuji, že skutečně to, co se tady rekonstruovalo, to bylo staré vlastně jádro gotického hradu, rozšířené pouze vlastně o ten renesanční bán. A ta věž, která je původně gotická, tak byla zvýšena o několik pater, tak aby přesáhla vlastně ten nový palác, dostala arkádovou střechu, takovou výšku nahoře a báň. Upozorňuji, že pak ten zámek to ještě přestavoval, nebo spíš přistavoval na období baroka v 17. a 18. století v podobě tzv. Piccolominiovského zámku. To znamená, ten dnešní objekt vznikal přestavbou toho jádra vlastně gotického hradu a potom přístavbou jakosi barokního zámku. Tady pak vidíte jednotlivé detaily, tady vidíte vstup do renesančního zámku, krásným, takovým spíš manieristickým portálem, tady vidíte letecký pohled, tohle to jádro toho renesančního zámku a tohle to je ten Piccolominiovský zámek. Vidíte taky detail vlastně té arkádové ložie na zámecké věži. No a podobný typ vlastně, řekli bychom, co se týče způsobu výstavby, byl aplikován i na zámku Friedlandě. Já jenom upozorňuji, že ta hlavní etapa, co se týče té renesanční přestavby, probíhala za Wittgensteinu a dokončena za Redernu, to znamená do roku 1602, tehdy vlastně to jádro zámku bylo takhle vlastně hotovo. Upozorňuji, že pak, když vlastně ten zámek Albrechtswaldsteina, tak v podstatě bylo vylepšováno upevnění toho zámku. V podobě tady toho bastionového systému, který byl jakoby zvnějšku přidán k tomu zámku. No a docela důležité je, že ten zámek Friedland je hodně na severu u nás, tak skutečně tam měla vliv ta renesance, ta forma té renesance jakoby spoza hranic, hlavně z oblasti Saska. Je tam uplatněna skutečně ta takzvaná severská renesance. No a samozřejmě to jádro zámku, kde v hradbě byly přistaveny nové renesanční paláce, došlo také k navýšení a jakoby zrekonstruování té hlavní věže, dostala okos a báň, tak jako třeba ta zámecká věž v Náchodě. Tady vidíte pohled na vlastně palácové objekty v takzvaném dolním zámku. Upozorňuji, že právě ten dolní zámek, tam je ukázka těch vlastně prvků severské renesance, kdy vlastně se třeba taková ta tektonická struktura stavila hodně tenká, některé třeba sloupy byly jakoby baňaté, je tam spousta takového kamenického dekoru, který třeba z Itálie, anebo třeba u nás z jižních Čech vůbec neznáme. A takhle vypadají panoramatické pohledy, nalevo je panorama toho zámku, napravo pak letecký pohled na ten zámek. A docela důležité je, že u nás byl aplikován typ také jakési vily. Mimochodem, ten objekt zámek Kratochvíle je vlastně takovým spíše navázání na ten typ takového jakoby zámeckého nebo spíš zahradního objektu, jako bylo to takzvané Neugebäude u vlastně Vídně. Jenom upozorňuji, že tady vidíte ten hlavní obytný objekt uprostřed takové přesně uspořádané struktury hospodářských budov a součástí takové té vlastně jakési ohradní zdi, kde jsou hospodářské budovy, je současně také
jezírka. To znamená, že se tady počítalo i s efektem vlastně odrazu do vodní hladině. Samotný ten obytný objekt je ku podivu dost velký a je tam celá řada místností. Ty místnosti jsou většinou klenuté vlastně takzvanými zrcadlovými klenbami, což jsou klenby typické pro renesanci. A záleží jenom na tom, vlastně, k čemu sloužily, takže podle účelu se odlišovala výzdoba těch kleneb. Buď byla malířská, jako vidíte zde, a nebo štuková, jako vidíte zde. Tady vidíte pak ty jednotlivé objekty. Ten hlavní obytný objekt měl na sobě také vlastně takové iluzivní malby, kde mezi okny se objevují niky se sloupem uprostřed. Tím způsobem pak je ta fasáda vlastně velmi umě rozčleněna. Velmi krásným detailem je taky zámecký kostel, který má uvnitř polychromované štukatury a interiér toho zámeckého kostela dost připomíná tu zámeckou kapli vlastně v Telči. No a tady vidíte potom tu vstupní věž s branou, která trošku připomíná pevnostní věž, tak to mělo i vypadat, mělo to vyvolat dojem vlastně, řekněme, jakoby vstupu do pevnosti. No a teďka si něco řekneme o městských vlastně sídlech šlechtických. Ve městě samozřejmě šlechtici sídlili v palácích. Co je typické, prosím vás, že paláce u nás se stavěly vlastně v místech, které byly do té doby zastaveny v podstatě kontinuální gotickou středověkou zástavbou na dlouhých parcelách. Já jenom upozorňuji, abyste si uvědomili, že není úplně samozřejmé, že takovýchto velmi složitých strukturách středověkých měst mohly jen tak vzniknout paláce. Samozřejmě nutné bylo, aby ten šlechtic vykoupil ty měšťanské domy a buď je zbořil, anebo přestavěl. V Praze to bylo tak, že paláce vznikaly zejména na Malé Straně a na Hradčanech po požáru v roce 1541. Požár v roce 1541 to levobřežní část Prahy naprosto zdevastoval a mnoho měšťanů nemělo peníze na rekonstrukci domů. Takže došlo k tomu, že tyto domy skupovali šlechtici a buď ty domy přestavovali, nebo je zbořili a vytvořili tam vlastně nový palácový objekt. Ten způsob zvolili také Lobkovicové na Hradčanském náměstí a postavili si na Hradčanském náměstí, to je objekt, který možná znáte podle posledních majitelů jako Schwarzenberský palác. Je to budovy z písmene T, doplnění potom hospodářskými budovami do jakéhosi úplného nádvoří. Ten budovy z písmene T, doufám, zaznamenáváte u těch hlavních budov zde nalevo. Tady máte ještě to vybíhající směrem jakoby na východ. Tady potom je ta přístavba, vlastně, která vytváří přístavba těch hospodářských budov, vytváří ten uzavřený dvůr. Já tady, ještě abyste si nedělali iluzi, že ten zámek Park, ten palác se tak úplně dochoval i se grafity do dneška. Velký vliv na ten dnešní stav toho paláce měla rekonstrukce Josefa Šulce v 19. století, který jenom částečně odborná z grafita doplnil na celém paláci. Ten palác od té doby působí takto, to znamená velmi malebně. Je to příklad toho stylu, který mu pak říkáme třeba, nebo říkali architekti v 19. století česká renesance. Je to ten typ, co jsme viděli třeba na zámku Litomyšli na vnějších fasádách. Vidíte, že fasáda je členěna okny, která jsou zbojená a současně ta fasáda je členěna vlastně rustikou, která je vytvořena z grafity. Nahoře pak je lunetová římsa a v oblasti antiky je vlastně takový pás, řekněme, a na tom stojí vlastně ty vysoké převýšené štíty. Takovým velmi zvláštním motivem u všech renesančních staveb, ať už šlechtických nebo měšťanských, jsou i komíny. Komíny jsou velmi bizarně tvarované a dokonce vznikaly taky takové vzorníky, podle kterých se vlastně ty komíny vytvářely. Většinou měly takové zvláštní paňaté tvary a vytvářely vlastně takový architektonický tvar, kdy od spoda nahoru se ten komín velmi nápadně rozšiřoval. Tady vidíte další palác vlastně z téhleté doby, je to palác pánů z Hradce. Upozorňuji na to, že to je ta část paláce vlastně dnešní italské ambasády, která těsně přiléhá vlastně
jsou méně vidět, protože byla trošku špatně restaurovaná, protože na ně, prosím vás, ta bílá pobídka vlastně jako by se vyvíjela, takže ta grafika trochu zaniká, ale jsou tam. Velmi krásný příklad vlastně takových jakoby dvou fází vlastně renesance je tzv. Martinický palác na Hradčanech. Já jenom upozorňuji, že ten Martinický palác skutečně i na fasádách má viditelné dvě etapy. To skutečně renesanční, to znamená někdy kolem poloviny 16. století, kdy jak na nádvoří, tak smíšku fasády byly pokryty nádhernými figurativními z grafity. Potom za Jaroslava Bořity z Martinic došlo k přestavbě horních pater, kdy byla z grafita přištupována a hlavně vznikly tady úplně nové typy štítů, které jsou vlastně už známkou vývoje renesanční architektury, jakoby směrem vlastně, řekněme, skoro k baroku. Vidíte, že hlavně ten střední štít má tak fragmentarizované jednotlivé prvky, že to netvoří žádný ucelený útvar jakéhosi trojúhelného štítu, ale je to skládáno z takových zvláštních podivných úseků segmentů. V této podivné fragmentarizaci už je možno vidět zárodek vlastně budoucího baroka. Tady vidíte potom vůbec nejvýstavnější objekt vlastně středu starého města pražského z hlediska, řekli bychom, renesanční architektury, a to je palác Granovských Ugeltů, to znamená v tom objektu, kterým se také česky říká tým, který sloužil pro kupce, kteří chodili na trhy vlastně na staroměstském rynku. Tady jenom, abyste si uvědomili, že ten palác stavěli lidé, kteří architekti nebyli původně granovští, to byli měšťané Staroměsta pražského, kteří dědičně zdědili vlastně funkci výběrčích daní tady vlastně v tom Ugeltu. Byli to správcové Ugeltu a zbohatli a v podstatě si mohli dovolit koupit šlechtický predikát a svůj malý dům si nechali přestavit obrovský palác, který má dokonce do nádvoří Ugeltu krásnou arkádovou loži a freskovou výzdobu na fasádách. Tady není použito z grafito, tady jsou fresky, když se řekne chiaroscuro, tak to je freska, která není jakoby barevná, to znamená, je to vlastně v jednom tónu. Chiaroscuro bývá třeba někdy používáno na oltářích, v kostelích to bývá vlastně na šedlé, na fasádách bývá většinou okrové chiaroscuro. Tady je to okrové chiaroscuro, které je vynikající kvality a je zřejmé, že ho maloval malíř patrně z okolí přímo od horských umělců. Zajímavé je, že paláce dochované na Moravě tak jsou trošku jiného typu. Zejména paláce v Olomouci vynikají bohatou kamenickou výzdobou, a to zejména v takových těch parapetních vlastně útvarech, to znamená tam, co bývaly obvyklé kuželky v Austrálie základní, tak jsou plné parapety s bohatou sochařskou výzdobou. Tady vidíte palác Václava Edelmana v Olomouci, kde je velmi bohatá právě sochařská výzdoba těchto parapetních zdech. Rozumím, že ten palác byl přestaven v 19. století, kdy byly ty původní uzavřené arkádové, původní otevřené arkádové, protože to je uzavřený, ale jinak jako důležitým znakem právě ta sochařská, bohatá sochařská výzdoba. Druhý palác v Olomouci, který má také podobnou výzdobu, to je palác Hohenšindů. Tady upozorňuji, že ten palác byl zbarokizován, ale při té barokizaci byl vlastně ponechán v renesančním stavu krásný portál, ale hlavně nárožní arkýř s velmi bohatou sochařskou výzdobou. Vidíte, že ta sochařská výzdoba je takového zvláštního typu, kdy je taková jakoby zdrobnělá a ty jednotlivé výjevy, které jsou v takových vysokých reliefech, navazují jeden na druhý a působí tebe v tom celkovém pohledu až zvláštním přebujelým dojmem. To je takový typický rys právě té sochařské výzdoby těch moravských paláců. Bohužel ono se jich mnoho v takovém úplném stavu nedochovalo, ale i to, co se dochovalo, je velmi zajímavé. No a v Brně potom je takzvaný Švancův dům, kterému se říká také jinak Zdrvé, který má velmi zvláštní fasádu, která je vlastně, řekli bychom, ze strany flankována dvěma půlvalcovými arkýři. Je tam taky krásný sochařský zdobený portál, kde se objevují dvě postavy, které vlastně jakoby nesou tíhu vlastně toho štítu. Jsou to přímo tektonicky začleněné postavy, tak jim říkáme Atlanti. Tady jenom upozorňuji na to, že to jsou ale hrmovky, to znamená, jsou to polopostavy navazující samozřejmě na antiku. A
A jinak ta sochařská výzdoba je i na těch dvou archířích. A tady potom si všimněte, že ten dům měl, nebo má do dneška arkádové nádvoří. To sice bylo jakoby přestřešeno, ale to arkádové nádvoří naštěstí zůstalo. No a nesmíme zapomínat, že renesance je dobou, kdy vlastně i navenek se projevuje, řekli bychom, bohatství měst. A také je to vlastně jakoby symbolizováno, řekli bychom, výstavností radnic. Právě to sebevědomí a bohatství měst tak vlastně bývá navenek vlastně tak prezentováno v podobě toho sídla samosprávy, v podobě radnice. A podoby radnic jsou tenkrát už, řekli bychom, takové velmi vznosné. Já jenom upozorňuji, že tyto radnice vznikají tím, že jsou přestavovány měšťanské domy, přestaven jeden, ale většinou je to tak, že jsou propojeny minimálně 2 až 3 měšťanské domy a na tom místě vzniká vlastně palácová stavba. Samozřejmě je to sídlo samosprávy, to znamená, to město si to staví samo pro sebe a dokumentuje tam vlastně svůj vlastně charakter. Velmi krásná renesanční radnice do dneška je v Plzni. Tady jenom upozorňuji, že ta byla přestavěna v 19. století, je tam obnovena na fasádě z grafita, v interiéru je nové neorenesanční schodiště, ale celkově ta radnice do dneška působí nádherným renesančním dojmem. Já jenom upozorňuji, že z hlediska, řekli bychom, konfigurace té radnice jsou tam etáže. Takže tady vidíte dole vlastně takovou tu část, která působí jako taková italská palácová stavba. To je vlastně návaznost přímo na ty italské renesanční paláce. Je tam vysoký sokl z rustiky a pak jsou taková vlastně patra, řekněme piano nobile, první patro a ta další patra vlastně bychom palácového typu. Je to lemováno pouhou stranách pásy rustiky. Ale tohleto patro nad tím v Itálii obvykle není. To je takový ten rys té domácí renesance, kde je tam vysoká atika a vlastně ty tektonicky pročleněné štíty. To je taková ta ukázka toho, jak vlastně ta, řekněme, šlechtická architektura ovlivnila tu měšťanskou. A to je tím, že je tam palác vlastně, nebo chcete fasáda palácového typu, tak u nás vlastně ten rys vlastně jakési malebnosti těch zámků, třeba šlechtických, to jsou ty štíty. Upozorňuji, že v interiéru nejkrásnější hradní sál, který byť není úplně v původním stavu, tak se tam třeba dochoval nádherný krk a vlastně také ta původní klenba, ta původní vlastně zrcadlová klenba. Krásná radnice, která vlastně svým způsobem kombinovala tu plzeňskou, je v Prachaticích. Tady chci jenom, abyste si uvědomili, že ty radnice vnímávaly vždycky zvonici jako, řekněme, důležitý symbol toho, té samosprávy. Zvonice tam byla, protože vždycky vyzvánila, když vlastně se měla sejtiská rada. Tady je ta zvonice a štíty ty byly zkresleny v 19. století, protože byly tak schátrali, že byly zřícení. Proto je tam jednoduchá římsa a nic nahoře, ale původně jakási nástavba ze zvonicí tam byla. Vidíte, že tady ty fasády jsou vypůvodné té plzeňské radnici, je to záměrné, měla napodobovat tu plzeňskou radnici. Upozorňuji, že je to tak trošku zvláštní, když si uvědomíte, že tady je vlastně ta fasáda vznikla celá podle plzeňské radnice. Na plzeňské radnici se nedochovala renesanční grafita a ta renesanční grafita v Plzni vznikla tím, že byla napodobena ta grafita z Prachatic. Takže bylo to taková cesta na zpátek vlastně velmi zvláštní. Ty radnice jsou si podobné jako kdysi, ale ta plzeňská ty původní z grafita nemá, má je napodobena podle té prachatické radnice. Jinak radnice poměrně často bývávaly vlastně, řekli bychom, zmotěním těch měšťanských tradic i v tom smyslu, že jakoby připomínaly spíš měšťanské domy. Je to příklad třeba litovnické radnice, kde takové to zvláštní dekorativní panelování v těch štítech rozhodně napodobuje nikoliv paláce, ale měšťanské domy. Pouze to zdvojení těch dvou štítů a mezi těma štíty, že je ta zvonice, tak to ukazuje na to, že to je radnice. Jinak samozřejmě ta symbolika té radnice je tady dodržena, akorát, jak říkám, to tvarosloví napodobuje tu běžnou měšťanskou architekturu. Jinak tady vidíte další podobné příklady vlastně toho, jak radnice napodobí měšťanskou architekturu. Je to třeba radnice ve Volyni, kde je takový celé
hezký motiv obloučkové atiky a asymetricky umístěná zvonice. Asymetricky umístěná zvonice je také na radnici v Jáchymově. Ono to už dneska nevypadá, prosím vás, ale Jáchymov to bylo bohaté hornické město, tak bohaté, že skutečně po té, co se vyčerpaly stříbrné domy v Kutné Hoře, tak skutečně tuto horu v tom smyslu toho bohatého horního města nahradil Jáchymov. A dá se říci, že Jáchymov to bylo velmi krásné pozdě renesanční město. Bohužel tím, jak vlastně byly vysídleny Sudety a právě Jáchymov byl takřka opuštěn, tak vlastně se stal takovou podivnou zónou, kdy vlastně to město bylo, tím, jak bylo opuštěno, naprosto zdevastováno po druhé světové válce. Takže dneska je taková tendence ten Jáchymov zachraňovat, ale měšťanské domy jsou v naprosto příšerném stavu a bohužel mnohé z nich nebudou možná ani zachránit. Takže alespoň tady z toho Jáchymova si ukazujeme krásnou zdejší radnici. Jinak dochovala se tam taky budova mincovny v tom Jáchymově a pár takových velmi vznostných měšťanských lidí. Velmi krásná je radnice ve Stříbře, akorát taková ta zvonice, kterou tam vidíte, tak ta zvonice je vlastně barokní. Jinak vidíte tam to průčelí, ty nádherné štíty se grafity, tak to je všechno vlastně renesanční a napodobení, řekli bychom, takové té hlavnosti měšťanských domů. My si taky musíme něco říci o měšťanské renesanci, protože to je další důležitý fenomén našeho prostředí. Jak jsem to říkal, renesance je obrovský, nebo je u nás zaznamenáváno, že renesance obrovský rozmach měst. Myslíte, že jsem stavilo se stále na středověkých parcelách až na stavbu radnic, které vznikaly propojování těch středověkých parcel, tak se stavilo stále na těch parcelách, to znamená, byly to domy s úzkými fasádami a štíty, ale dostávali vlastně takový nový renesanční vzhled podle jakési dobové módy. No a upozorňuji, že tím, jak ta města se měnila, většinou to způsobil požár, tak vlastně docházelo k jakési hromadné renesanční výstavbě, ale stále na týž vlastně parcelách. To znamená, v duchu té renesanční tektoniky byly ty domy uspořádány, to znamená, dostávali renesanční okna, dostávali renesanční štíty, ale upozorňuji, že ta tektonika u těch renesančních štítů nebyla tak dodržována jako třeba u paláců nebo zámků a ty štíty bývaly většinou dekorativně řešené. Vše bylo doplněno buď nástěnnou malbou, buď z grafit, buď teda vysloveně freskou, anebo z grafity. Tím pádem došlo k jakémusi zmalebnění z toho renesančního stylu, které je typické pro naše měšťanské prostředí. Je to takové zjednodušení a jakoby zdekorativnění toho stylu. No a velmi důležité také bylo, že vlastně města tenkrát většinou dostala také podloubí, která připomínají vlastně arkády a tím vlastně řekli bychom i ta města jako celek byla připodobňována vlastně jakoby k obrovským renesančním zámkům. Jinak zajímavé je, že, a to je typický rys třeba pro Prahu, že nevíme proč, ale měšťanské domy měly tu tendenci napodobovat vlastně arkádová nádvoří zámku, takže u mnoha měšťanských domů v Praze se objevují arkádová nádvoří, což je takový trošku zvláštní, že v městě toho místa nikdy není moc a ty arkádová nádvoří jsou většinou nacpána do nějakých prostor. Takže tady máte vlastně ukázku toho renesančního stavu některých měst, který samozřejmě nemůže být úplně důsledně dodržen. Vidíte tady hlavní náměstí Zachariáše z Hradce v Telči. Řada těch měšťanských domů byla sice zbarokizována, ale v podstatě ta urbanizace ukazuje v podstatě na zbytky té renesanční urbanizace. Vidíte tam ta dlouhá podloubí typická, ta renesanční města upozorňují také na ty vysoké malebné štíty. V popředí vidíte domy, které vlastně některé byly zbarokizovány, to je příklad toho domu třeba zeleně natřeného vpravo, nebo těch dvou domů. Ale tady vidíte další typ domů, kdy vlastně fasáda je členěna z grafity ve tvaru rustiky a má nahoře cimbuří. Cimbuří to byl velmi často používaný motiv u těch renesančních domů.
byly používány ty typy cimbuří vlastně samozřejmě různé, většinou s nějakými věžičkami, vyslovně v dekorativním slova smyslu. Tady pak vidíte těch vlastně štítů renesančního s takovými vlaštovčími ocasy a tak podobně. Všechno si ukážeme ještě v detailech, takže tady vidíte znova tu nádhernou vlastně severní fasádu vlastně v Telči, tohle je jižní fasáda, to je tato část. Když si ukážeme ještě jednotlivé objekty, takže třeba tady vidíte dům pekaře Michala číslo 61 na náměstí Zachariáše z Hradce s krásnou s grafitovou fasádou. Na těch grafitech velmi často byly jakési portrétní galerie. Tady jsou to portréty vlastně starozákonních králů. Tady pak vidíte dekorativní grafita kolem oken. Napravo vidíte radnici v Telči, která je členěna pilastry vysokého řádu a nahoře má takové dekorativně pojaté cimbuří ze zvonicí, s miniaturní zvonicí. Jinak podobné to je v Dačicích, promiňte, ve Slavonicích. Slavonice, to bylo také město vlastně pánů z Hradce a také tam se slavil podobným způsobem jako v Telči. Ve Slavonicích se dochovalo v tom renesančním stavu, co se týče procenta, asi více domů než v samotné Telči. Ty renesanční domy ve Slavonicích prostuly takovou dekorativnost fasád, vlastně, které jsou doslova zdobené vlastně z grafity. Jinak upozorňuji na to, že v Dačících je vlastně celé spektrum měšťanské renesance. Od těch domů s tím cimbuřím, po ty domy vlastně se štíty a bohatým s grafitovou výzdobou, po tyhle typy štítů s těmi takzvanými motivy těch vlaštovčích odsasů, anebo tady s takovou zdobnou patikou vlastně manieristického typu. No a další z takových typických měst jihočeských je třeba Třeboň, kde i městská brána, ta takzvaná Svidenská, má krásný vlastně štít, a to z obou stran. Vidíte, že to je takové dekorativní panelování, totiž když se podíváte na jednotlivá ta patra vlastně těch obloučků, tak vidíte, že ty obloučky stojí na vrcholku, nenavazují se na sebe žádnou tektonickou strukturu, ale v podstatě je to takové dekorativní panelování. Vidíte, že ty pilířky těch vodních stojí vlastně na vrcholcích arkád těch spodních, protože je to taková atektonická zvláštní struktura. Stejně dekorativně působí i to cimbuří s věžičkami toho známého hotelu Bílý koníček v Třeboni. No a takovým zvláštním ukazem byly domy na náměstí Nové Městě nad Metují. Když Nové Město nad Metují vlastně Vratislav z Pernštejna, tak na 3 stranách náměstí nechal vytvořit takovéto domy. To znamená, že ty městské fasády byly jakoby propojeny jednotnou stěnou a ty jednotlivé domy byly jenom odlišeny vlastně těmi štíty s tím motivem vlastně těch vlaštovčích ocasů. Když se díváte na letecký pohled tady do té strany, tak vám dojde, že za těmi vrcholky těch štítů, ale ty měšťanské domy nemají hřeben střechy, to znamená, že šlo jakousi fikci vlastně, je to vlastně něco na pomezí vlastně jakousi sjednocení urbanistického a současně individualizace těch jednotlivých domů. Ještě když si to představíte v celku, jak to vypadalo za toho Vratislava z Pernštejna, tak si uvědomte, že tyhle ty štíty a vlastně ten typ vlastně fasád byly jak z této strany, tak z této strany na tom náměstí. To znamená, to náměstí působilo prostorově velmi zvláštním jednotným dojmem. Ta jedna strana těch domů vlastně byla rekonstruována podle starých krytin v 50. letech 20. století. Vidíte, že to Nové Město nad Metují má vedle také krásný renesanční zámek. No a v jihočeské oblasti pak se objevují takové typy štítů, které vysloveně vychází spíše než z renesance z pozdní gotiky,
Českém Krumlově ve městě, prosím vás, samotném, tam se objevují velmi často motivy, které byly jakoby přímo napodobeny se zámku. Takže třeba tady ten dům číslo popisné 54 v Českém Krumlově přímo napodobuje vlastně zámecké palácové objekty právě tím důsledným takovým malířským pročiněním fasád. Potom se tam objevují typy domů, které jsou typicky, taky bychom měšťanské v tom smyslu, že vlastně se obecně vážou k té ostatní jihočeské oblasti. Je to tady ten dům nalevo, kde vidíte fasádu s takovým poměrně běžně vlastně formovaným štítem, ale tam je potom část malovaná, která napodobuje tak trochu vlastně fasády zámku, ale tím, jak je to na tom malém prostoru, tak to vypadá až, řekli bychom, legračně a na něm je veliký rožmberský jezdec, což byl symbol domu Rožmberku. Tady potom vidíte, že ten motiv toho tzv. Vlaštovčího ocasu byl aplikován ještě v takové kombinaci s motivy obloučků, které pocházejí vlastně z obloučkové atiky benátského typu. Nejkrásnějším domem v centru vlastně Českého Krumlova je bývalá jezuitská kolej, dneska je to hotel Růže. Zajímavé je, že ta bývalá jezuitská kolej nevytváří úplně žádný nový prostorový typ, ale navazuje na ten typ městského paláce, jak to známe třeba z toho paláce Pánů z Hradce do paláce vlastně Lobkovického v Praze. Vidíte, že to jsou dlouhá průčelí člená z grafity, nahoře lunetová římsa a patice, štíty. Nic jiného to není, jako vlastně jsou ty šlechtické paláce. Jinak velmi krásným renesančním městem je určitě Pardubice. Já jenom upozorňuji, že dneska z toho renesančního stavu Pardubice dochovaly zejména jednotlivé domy, ale i ten urbanismus hlavního takzvaného Prnčnického náměstí v Pardubicích zůstal vlastně původní. Došlo tady k 2 požárům. Ta první fáze renesanční místa byla po požáru v roce 1507, ta druhá po roce 1538. Zejména po tom roce 1538 se tam začal používat dům, který byl takřka povinný pro všechny měšťany, a sice používaly se tam takové typy, řekli bychom, jakýchsi prefabrikátů. Upozorňuji, že Pernštejni patrně měli jakousi dílnu, která vyráběla ostění oken spálené hlíny. Tady, jak vidíte ty domy, ten dům je nejbližší tady na té fotografii, tak má taková červená ostění. A ta ostění jsou spálené hlíny a mají takový na sobě takový zdobný reliéf. Upozorňuji také na to, že právě Pernštejni byli proslují, jejich renesanční palác na Pražském hradě měl podobná ostění. Tady ten typ výzdoby přinesli Pernštejni ze severní Itálie, kde ve velkém vlastně ta pálená cihla nebo pálená hlína byla používána jako motiv dekorativní. A objevuje se tam také obloučková atika benátského typu v kombinaci právě s těmi detaily. Tady to vidíte, to jsou ty detaily těch ostění z té pálené hlíny. Potom ta obloučková atika takové zvláštní jakoby střídavého rytmu. V Jihlavě to bylo město, které mělo takovou, řekli bychom, takový 2 tradice. Jak se tam dolovalo stříbro a pak tam byly velké kalcovské dílny. No a vznikaly tam typy domů s takovým zvláštním schodišťovým nebo zvláštním prostorem jakousi dvora, do kterého bylo včleněno schodiště, kde v jednotlivých patrech byly arkády. Tady ta schodišťová a obchodní hala byla typická pro ty měšťanské domy právě v Jihlavě. Nevíme, proč to bylo typické, ale patrně to bylo, řekli bychom, potřebami těch řemeslníků a obchodníků. Vidíte, že to je schodišťová hala, to znamená, jsou tam jednotlivá podlaží, ale současně samozřejmě schodiště. Je to kryto chodbou, která je většinou dřevínkového typu. No a ten samotný prostor je poměrně velký, to znamená, do té haly se vyjelo vlastně průjezdem, tam se vlastně to zboží vlastně vyložilo a pak se v té hale obchodovalo. Jinak většinou ty haly obchodní byly nepoměrně nižší, říkalo se jim mazhauzy. Tohle to je takový typ, který je mimořádný právě tou obrovskou výškou, protože tam byly ještě včleněno do té haly ještě schodiště do pater, tak tyhle ty domy byly prostě těmi obrovskými většími prostory jedinečné. Jinak, jak jsem to říkal, v městském prostředí byla taková mezi měšťany častá šmánie napodobovat vlastně, bychom
paradoxní v centru starého města pražského, protože tam skutečně žádné místo není a přesto tam ta arkádová nádvoří jsou. Velmi zajímavé takové směstnavé arkádové nádvoří je domu číslo popisné 475, říká se mu podle domovních znamení na takovém bizarním renesančním portále dvou zlatých Negedů, kde se objevuje takovéto arkádové nádvoří. To je dvoupatrové akorát vlastně ze dvou stran. A ty arkády mají tak vytříbené tvarosloví, že se občas připisují i dvorskému staviteli Bonifácu Volmutovi. Není vyloučeno, že pro majitele vlastně tohoto domu skutečně Volmut mohl postavit. Jinak velmi časté bylo, že měšťanské domy napodobovaly ty šlechtické stavby typem fasády, což je příklad domu, kterému se říká U minuty, který je prakticky těsně vedle staroměstské radnice. Když se na to díváte, tak je zřejmé, že to napodobuje ten typ vlastně paláců, toho typu Lobkovického paláce, to znamená, je tady poměrně velká plocha fasády, která je tady členěna figurativními sgrafity, nahoře je lunetová římsa a je tam trojúhelný štít v těch místech, kde má být, to znamená, je tam sedlná střecha končící vlastně směrem na tím štítem směrem na sever, tam je nalepen další dům, nebo ten dům je přílepkem spíš dalšímu většímu domu. Tady ten dům vyniká vysokou kvalitou z grafit. Ta z grafita jsou tak kvalitní, že je zřejmé, že ten měšťan, který tady ten dům vlastně zaměstnával nějaké vynikající italské vlastně specialisty. Další příklad měšťanské renesance z Prahy ze Staroměstského náměstí z jeho východní strany je Týnská škola. Byť je to starý středověký dům, tak má renesanční fasádu z poloviny 16. století, kde se objevuje motiv dvou renesančních štítů, které mají na sobě vlastně takové ty obloučky pocházející z té benátské obloučkové atiky. Tady ta obloučková atika benátského typu, která je rovná, to znamená, tam jsou ty obloučky v jedné rovině aplikována vlastně na ten prostřední Evropu a pro Čechy zvlášť typický štít. No a docela zvláštní je, že se v Čechách nevytvořil žádný typ specificky renesančního kostela. Zvláštní je to tím, vlastně vždycky nějaká doba si vytvořila ten typ renesančního kostela. Já jenom upozorňuji, že u nás ty kostely se stavěly vlastně dvojím způsobem. Buď se jakoby blíže a vycházely ještě ze středověkých kostelů. To je příklad třeba tohoto kostela svatých Petra Pavla v Kralovicích, kde třeba okna jsou lomená, mají dokonce kružby, ale západní štít, byť byl teda třeba tady obnoven v 19. století, ale i původně měl ten charakter, kdy napodoboval vlastně štíty měšťanských domů. Renesanční je interiér, je tam použitá vlastně ta typická renesanční, někdy se říká necková klenba, někdy se tyhle klenby říká i jinak, ale je to typ klenby vlastně, který známe i z velkých interiérů vlastně renesančních zámků nebo paláců. No a takovým typickým rysem těch interiérů zámků, těch kostelů jsou empory. Empory se objeví prakticky všude. Tady je ta empora jedna. Tady vidíte pohled na ten kostel svatých Petra Pavla v Kralovicích z druhé strany. Já jenom upozorňuji, že tady je přistavěna kaple, pohrobní kaple Floriana Krispeka z Grisbachu, toho šlechtice, o kterém jsme mluvili s těmi zámeckými stavbami. Zajímavé je, že typologicky podobné kostely se objevují v Pardubicích. Jsou to tři velmi sobě podobné kostely, které v zásadě také vycházejí z toho středověkého typu kostela. Objevují se tam i empory, dokonce velmi často se tam objevují i klenby gotického typu. Někdy šlo totiž také o rekonstrukci gotických kostelů, což je příklad tohoto kostela svatého Bartoloměje. Jinak upozorňuji, že právě ty štíty ukazují na tu vazbu, na tu měšťanskou renesanci. Empora byla tady vestavěna vlastně v tom období renesanční. Tenhle ten přístavek na západě, ta předsíně neorenesanční z konce 19. století. Takže ta tady nebyla původně, byl tady portál od západu. A objevuje se tam ještě ten typ kostela na dvou místech, a sice je to kostel svatého Křtitele, který byl za hradbami teda, byl to kostel zbytovný, má takový vysoký štít vlastně s takovou věžicí vlastně, když je ta západní část toho kostela napodobuje vlastně
renesanční klenby se nacházejí také v presbytáři kostela Zvěstování Panny Marie, což byl taky přestavěný vlastně gotický kostel, přestavený renesančně. Úplnou, nebo takřka úplnou novostavbou v Praze byl jezuitský kostel svatého Salvátora. Jezuité přišli do Prahy v roce 1556, ze začátku používali bývalý dominikánský klášter s kostelem svatého Klimenta, od toho té nové koleje se říkalo Klementínu. No a ten kostel nový, kostel svatého Salvátora, byl vlastně přístavbou tomu starému kostelu svatého Klimenta. Patrně v těch místech, kde je presbytář toho kostela, tam se nacházejí velmi výrazné zbytky toho původního kostela. Směrem na západ už to byla novostavba. Ten kostel znáte v té podobě vlastně raně barokní, kdy ten kostel přestavoval architekt Karl Lourágo, který tam členil nadkřížení kupoly. A tady vlastně empory vlastně nad vedlejší lodi a tomu kostelu dal i nové průčelí. Tady vidíte rekonstrukci renesančního stavu průčelí podle Michala Brixe. Z toho renesančního stavu na západě dostali do dneška ty tři portály pod tou raně barokní lodží. Jinak takhle se stavili, prosím vás, u nás protestantské kostely. Jako příklad protestantského kostela si ukazujeme sbor českých prací u Mladé Boleslavi. Byly to stavby většinou bez zvonic, velmi nenápadné, které znějšku připomínaly alespoň ze západní strany měšťanské domy. Na východě, to znamená tady vidíte takovou kruhovou apsidu, to připomínalo tím, jak tam byla použita vysoká okna s kružbami, gotické kostely, ale interiér byl ryze renesanční, je tam renesanční necková klenba a empory, které tam byly od počátku, nejsou vystavované, ale byly jedinou součástí vlastně jakoby tektoniky i vlastně prostorového uspořádání toho kostela. Do Čech přicházejí také kapucíni. Kapucíni do Prahy přišli v roce 1598 a velmi brzy po svém příchodu se stavili označený kostel Panny Marie Andělské. Prosím vás, to jste přišli na tu hodinu. Já se vás na něco asi ptám. Prosím? No, kapucínské kostely ty jsou zvláštní v tom, že vlastně se staví vždycky za jakýchkoliv urbanistických podmínek a v jakékoliv době úplně stejně. To znamená, ať už ten kostel kapucínů je z doby renesance, baroka nebo 19. století, vypadá úplně stejně jako ten kostel Panny Marie Andělské. Je to takový jednoduchý hrablovitý tvar s trojúhelným štítem s sedlovou střechou a věží, která je schovaná vlastně jakoby za lodí kostela. Na té hlavní fasádě pak jsou symbolicky uspořádány na většinu do trojic. A upozorňuji na to, že ty kapucínské kostely jakoby navenek reprezentovaly tu kapucínskou řeholi, která vznikla vlastně s přísněním původní dynamické řehole a vlastně programově to průčelí napodobuje kostel svatého Františka z Asízy. Vlastně to je nápodoba kostela svatého Františka z Asízy. Ty kostely se nemění vlastně. Jinak u nás, prosím vás, se vůbec nevytvořil jakoby specifický typ renesančního kostela, pouze zaznamenáváme určité typy takových vlastně centrálních kaplí a to na Moravě a zejména specificky v Olomouci. Při domu svatého Václava v Olomouci byla přistavena směrem na jejich kaple svatého Stanislava, kterou vidíte nalevo. Je to půlvěsně čtvercová kaple, členěná z nížku pilastry. Při kostele svatého Mořice, ten pozdně gotický kostel v Olomouci, směrem na jih byla připojena tato kaple Edelmanů. Ta má z nížku takovouhle zvláštní strukturu, kdy vlastně je tady jakási slepá arkádová ložie, akorát ta střední arkáda je vlastně řekl bychom oknem. Upozorněno na to, že se jedná o to, že v podstatě je to jakoby struktura, kde v pozadí je rustika, jako a té rustice jsou představeny vlastně sloupy a nahoře původně sochařsky zdobený bliz. Já ještě tam dám začátek té prezentace o rudolfinském manierismu, abyste si uvědomili, že ten rudolfinský manierismus je takový trošku specifický problém. Když
Když nastupuje na český trůn Rudolf II., což bylo v roce 1576, tak zdá se, že už tenkrát měl před sebou vizi toho, že přesídlí do Prahy. Já jenom upozorňuji, že do Prahy přesídl v roce 1583 a přesídlil jsem celým dvorem. Já o tom říkám takhle, protože je jasné, prosím vás, že ta rozsáhlá přestavba Pražského hradu začala ještě předtím, než Rudolf II. S celým budem do Prahy přesídlil do nutností, stavilo se na Hradčanech, tam se většinou stavily různé administrativní budovy, stavilo se také na Pražském hradě, kde vlastně začaly vznikat nové trakty, které vlastně nutně musely vzniknout kvůli vlastně císaři a dvoru. Takže já jenom upozorňuji, že sám Rudolf II. Architekturu za reprezentační takový projev nepovažoval, v podstatě považoval za ryze funkční záležitost a tak alespoň zpočátku se omezoval na stavbu jednotných takových traktů na Pražském hradě. Tady vidíte pohled na Pražský hrad, jak vypadal vlastně v době Rudolfa II. Na Pražském hradě tenkrát dokonce byly dva šlechtické paláce. Tady vidíte palác Rožmberský, to je Rožmberský palác. A tady vidíte Trnštejnský palác. Tady vidíte potom ty paláce, které jsou vlastně součástí toho jižního traktu. Já jenom upozorňuji, že nejdříve bylo důležité, že v Praze zůstal vlastně na dlouhá léta jako místo držící arcivévoda Ferdinand. To bylo po roce 1547, zůstal tady v Praze až do roku 1567. Měl svůj palác vlastně v tom jižním traktu Pražského hradu. V podstatě to bylo jakoby v koutu vlastně dnešního druhého návoří. Když to převedeme takto vlastně do toho prostoru, tak ten palác arcivévody Ferdinanda, to byl tenhle ten trakt, to byla tato ta část. K němu přilehala také první zahrada, říkala se jí Rajská zahrada na Pražském hradě. Za Rudolfa II. Se stavily paláce směrem zejména na východ, směrem na třetí nádvoří a ty paláce vlastně se potom vytvořily jednotnou řadu a ten palác arcivévody Ferdinanda byl propojen se starým palácem takovým jednotným křídlem. Podobně to bylo i směrem na západ, kde vlastně už za Jagellonců, za Vladislava Jablonského se stavil i na prvním nádvoří, ale to byly přízemní stavby, jakýsi hospodářských budov. Teprve za Rudolfa II. To dostalo formu vlastně jednotného křídla. To znamená, že tato část vlastně, řekli bychom, na jihu byla propojena do jedné linie, do jednoho křídla. Upozorňuji, že Rudolf II. Na přelomu 17. století pak stavil i na severu. Postavil tady trakt, kde vznikla takzvaná Rudolfova galerie. Dneska tomu říkáme Rudolfova galerie, tenkrát se tomu říkáme galerie. A směrem na západ tam vznikl takzvaný nový sál, dneska mu říkáme španělský sál. S tím traktem na jihu, tady je ještě schovaná ta takzvaná bílá věž toho románského opojení, která byla zvýšena, dostala udebání období renesance. Tak podél té staré románské hradby tady Rudolf II. Nechal vystavit takovou dlouhou spojovací chodbu. První stavbu, kterou započal tady na Pražském hradě, těsně předtím, než jsem přesídl, byla stavba tzv. Kunstkomory. Kunstkomora to pro něho byla vlastně, řekli bychom, stavba, která sloužila k umístění jeho uměleckých sbírek. Bylo to propojeno chodbou a tady byla ta Kunstkomora a v přízemí těch reprezentačních prostor té severní části hradu byly vždycky konírny. Konírny byly jak pod Kunstkomorou, tak tady pod tou takzvanou galerií, tak pod tím novým sálem. Takže je jasné, prosím vás, že ten Pražský hrad se postupně rozšiřoval a stával se vlastně spíše zámkem. Hlavně co se týče, že bychom prostoru kolem hradu, které se vyplňovaly vlastně, řekli bychom, stavbami. Jinak to rozšíření Pražského hradu v době vlastně Ferdinandově o tu novou královskou zahradu bylo příznačné, protože v samotném jádru hradu prostě prostor pro založení zahrad nebyl, to byla pevnost. A tak vlastně zahrady byly zajedení příkopem. Jinak tady vidíte znova ten půdorys hradu, já jenom ještě, abyste si uvědomili, že vlastně to je půdorys hradu do té doby, než byl přestavěn za Marie Terezie. Totiž za Marie Terezie od roku 1753 byly ty paláce na Pražském hradu postupně přestavovány a mají dneška vlastně zvnějšku být pozdně barokní vzhled v duchu takového pozdního vídeňského baroka. Já tohleto pomalu budu přeskakovat, já jenom, abyste si uvědomili, že Praha po tom požáru v roce 1541 vypadala nějak takto. Všimněte si spousty domů, které nemají ještě
požárem v roce 1541 byla také velmi postižena kaple Všech svatých. To byl kostel, který stavěl vlastně Karla IV. Petr Parléř. Byl to kostel, který byl ale stavěn jako samostatný kostel vedle Královského paláce, ale vzdálen od něho asi 20 metrů. Zřítily se klenby a zbyly z toho původního kostela jenom zbytky obvodového zdiva. No a když vlastně ten kostel se rekonstruoval renesančně, tak to byla vlastně vestavba do gotických obvodových zdí. To znamená, že tady to zdivo je zdivo toho původního kostela až po tuhletu vlastně tady po ten jakýsi břid. Tohle je triumfální oblouk, který odděluje vlastně presbytář, to byl ten původní kostel, od té lodi, která tam byla. To znamená, že ten kostel Všech svatých byl rozšířen o loď a tím pádem ten kostel je dneska propojen vlastně se starým palácem. To znamená, je na ten starý palác lodí napojen. Upozorňuji, že tu rekonstrukci vedl polský architekt Ulriko Austali. Tam, jak vidíte, ty klenby žebrové, tak to jsou renesanční klenby, a žebra jsou pouze štuková, protože tam pouze dekoraci. Tady vidíte, jak to vzniklo. To znamená, že tady vidíte zbytky vodového zdiva toho gotického kostela. Vidíte, že ta okna dnešní jsou užší i nižší, než byla původně. No a tohle je ta přístavba té lodi, kde je také varhaní kruchta. Tím pádem byl ten kostel vlastně Všech svatých propojen s palácem. Dříve tady ten kostel končil přibližně v těch místech a byl propojen s tím starým palácem takovou krytou chodbou. Tady vidíte portál kostela Všech svatých, to je severní portál, který je krásný příklad takového jednoduchého edikulového portálu. Na Pražském hradě se postavili tenkrát, nebo v souvislosti s iniciativou vlastně Lichova dvora se tenkrát postavili buď na Pražském hradě nebo na Hradčanech některé církevní stavby, takže před průčelí kostela svatého Víta se pro ostatky svatého Vojtěcha postavila nová svatovojtěšská kaple na takovém zvláštním půdoryse protaženého desetiúhelníka. Ten desetiúhelník vznikl tak, že vlastně do elipsy byl jakoby vepsán desetiúhelník. Je to půdorys dynamický. Autorem té stavby kaple svatého Vojtěcha byl patrný Ulriko Austali. Všimněte si, že ta kaple byla jak zvnitřku na vnitřních stěnách, tak na vnějších stěnách členěna vlastně takovými slepými nikami. Upozorňuji, že to byla kaple centrální, to znamená, že vlastně jakoby vznikla, jakoby obepínal vlastně ten hrob svatého Vojtěcha, který tady vidíte v řezu. To je hrob svatého Vojtěcha. Jinak ta kaple se nedochovala proto, že vlastně, když byl dostavován svatovický kostel, tak ta kaple vadila průhledu vlastně z lodi do presbytáře a Josef Mokr byl nucen tu kapli zbořit, protože prostě tam v té novostavbě tohoto lodí vadila. Takhle vypadala ta kaple těsně před svým zbořením. Tím, jak přiléhala k tomu západnímu průčelí toho presbytáře svatovické katedrály, tak byla poměrně málo viditelná. Byla viditelná akorát, když jste přišli těsně k ní. Byla také několikrát přestavěna, takže tento portál je barokní. A tady ty štukatury, které vidíte na klenbách, tak jsou raně barokní, někdy z doby 30leté války. Akcí dvora byl také kostel svatého Rocha v areálu kláštera premonstrátů na Strahově. Byl to votivní kostel, který se stavěl po morové ráně v roce 1598. Rudolf II. Ho založil na výraz díku vzdání za konec této morové rány. Stavěl se dokonce vlastně z peněz vlastně dvora, přestože už buď dávno přesídlil do Vídně. Když se ten Rudolf v roce 1612, tak vlastně už v Praze nebyl. V podstatě císaře Matyáš se musel celý Vídňanský vlastně ještě bychom každý ten administrativní války přestěhoval do Vídně. Ten kostel je zajímavý tím, že přestože vypadá zvnějšku, jako by to byl kostel navazující na gotické tradice, tak prostorově je to vlastně takové dynamické renesanční centrály. Já vám to popíšu. Takže je to, prosím vás, v podstatě takový protažený šestiúhelník, který tvoří loď této části, který tvoří ten oddělení a k tomu jsou přistaveny dva půlpolygony, takže jeden na západ a jeden na východ. No a k tomu východnímu polygonu jsou připojeny tyhle ty tři polygonální vlastně
takové přístavky v podobě velkého trojlistu. Kdo tohle ten kostel stavěl, nevíme. Takový jakoby gotizující styl se uplatňuje v Praze ještě u kostela svatého Salvátora na Starém Městě, to je ten, který je vedle Pařížské ulice dnešní. Ty gotizující rysy spatřujeme v tom, že jsou tady použita úzká vysoká okna s kružbami, které mají sice gotické vzorce, ale jsou to kružby, mimochodem jsou tam použity také opěráky, takového vizuálně gotického typu, ale když se na ně podíváte v detailu, tak říím si jako pilaskry. Pod těmi opěráky jsou taky pástovstěky, je tady řada dekorativních motivů. Takže tenhle ten kostel určitě si nespletete s gotickým kostelem, protože tam tolik vlastně negotických dekatérů, že v podstatě je jasné, že ten kostel je víceméně manieristický. Jinak ten kostel je možno považovat i za jakousi manieristickou říčku, řekl bychom takového vědomě historizujícího typu. Jinak teďka si ukážeme na samotném konci přednášky takové ty ukázky toho, jak se stavily ty sály na severu. Jenom podívám, že na tom severu se postavilo tzv. Španělské stavení, se tomu říkalo. Byla to Adolfova galerie a tzv. Nový sál, kterému se říká dneska španělský. Takže tady vidíte tuto část na tom pohledu po té rekonstrukci za Maria Terezie. Tohle je ten španělský sál dnešní, tohle je ta Adolfova galerie. Přízemku jsou konírny, které se dochovaly prakticky v původním stavu do dneška, ty sály se změnily. Takže tohle je ta původní císařská konírna, která je pod tou Rudolfovou galerii, kterou stavil Uliko Austary. Objevují se tam podobná taková diagonální žebra k tomu kostelu všech svatých, takže to autorství Austary u obou těch prostor je velmi pravděpodobné. No nad tím je tato prostora takzvané Rudolfovy galerie, která je přestavěna do té dnešní podoby v podstatě neorenesančně. Bylo to kvůli plánované, ale neuskutečněné korunovaci Františka Josefa I. za českého krále, to se měla podat v roce 1866 a rekonstrukce obou těch velkých sálů na severu se konala v roce 1865. Takže tady vidíte od Heinricha Fersta rekonstrukci neorenesanční Rudolfovy galerie. Tohle je ukázka průjezdu vlastně jakoby odděleního příkopu směrem na druhé nádvoří, kde se objevují takovéto prvky. Je tam vlastně takový ten typický manieristický portál přepásaný mohutnou rustikou, patrně od Giovanniho Gargiuliho. Tady pak je součást toho portálu, je to taková vlastně jakási loďie. A tady pak je ta Rudolfova konírna takzvaná. Tam má dál trakty, protože to odpovídá vlastně půdorysu toho sálu nad tím, byl taky jakoby dvoutraktový nebo spíš dvourodní. Tam uprostřed byla vlastně taková řada sloupů. Ty konírny, protože prakticky na nikom jim nezáleželo, tak se byly rekonstruovány vlastně až na ty umělecké galerie. Tady je ta stála výstava obrazárny Pražského hradu. No nad tím, tady ještě portál těch Rudolfových koníren, ten je typický pro ten rudolfinský manierismus. Vidíte tady takovéto typické manieristické, hodně plastické postění. Vidíte tady na stranách takzvaná ucha, to jsou tyhle ty útvary. A nad tím je kladí. Já jenom upozoruji, že to kladí neodpovídá antickým vzorům, protože tady na místě vlastně, řekl bychom, zalomení jsou najednou triglipy a v tom zalomení pak vidíte i zalomení štítů. Takže je to takový manieristicky transformovaný motiv vlastně triglifů, použitý ryze novodobým manieristickým způsobem. A tady vidíte nad tím ten dnešní španělský sál, prakticky z toho takzvaného nového sálu se nedochovalo nic. Takže si představte, že to byl sál s plochým stropem, uprostřed bylo sloupový, takhle řada sloupů a po obvodě, prosím vás, byly hluboké niky s takovými velkými štukovými sochami a patrně ty štuky byly polychromované, to znamená, ten sál byl barevný. Totiž došlo to, že na tom stropném stropu, který byl původně dřevěný, tak nebylo kazetování, ale byly tam takové velké jakoby nalepené, vlastně byla tam velká nalepená plátna, ten strop byl malířsky dekorovaný. Tady ten stav manieristický toho velkého sálu se postupně měnil už od dob baroka, protože ten sál byl několikrát zasažen při bombardování Prahy zejména Prusy. Takže, protože bych mohl povídat ještě hodinu, ono to je nekonečný, tak
dneska končíme, prosím vás, předvalomský Velikonoce, na to, že příští týden to nemáme, že je giganský den, že se uvidíme za 14 dní a to bude baroko.